Dobrý den, vítejte u nových zpráv regionu. Dnes se mimo jiné dozvíte. Zastupitelé města Lanškroun na svém posledním zasedání projednávali rozpočtová opatření. Dálkový pochod Lanškrounská kopa oslavil své 50. výročí. Hokejbalisté Českotřebovské Lokomotivy vstoupili do další sezóny. V rámci posledního zasedání v právě končícím volebním období se lanškrounští zastupitelé zabývali rozpočtovými opatřeními, přerozdělováním dotací a majetkovými úkony. Došlo také na připomínky a dotazy ze strany veřejnosti. V sálu Lanškrounského zámku bylo na zasedání zastupitelů města Rušno ještě předtím, než došlo k projednání předem stanoveného hlavního programu. Zástupci Demokratického fóra, kteří kandidují do blížících se voleb a byli nařčeni z údajných machinací s podpisy na petičních karších, se přišli dotázat na okolnosti vzniku novinového článku, jenž se problematice věnoval. Mě v tuto chvíli zajímá, jestli teda redaktor, onen inkriminovaný redaktor lhal přímo a vymyslel si citaci pana tajemníka, anebo jestli teda pan tajemník zapomněl, co říkal. Já si naprosto jasně stojím za tiskovou zprávou, kterou jsem k té věci vydal. Tam jsem ty informace podal naprosto přesně a tuto zprávu je možné dohledat na stránkách města Lanškroun. Tématem kauzy s podpisy se zabývá také jiný článek. Jeho autorem je lídr lanškrounské kandidátky strany soukromníků České republiky Vladimír Skalický, který jej chtěl uveřejnit v městských novinách. Tomu bylo nejprve zamítnuto. Na dnešní zastupitelstvo jsem přišel s tímto bodem z toho důvodu, abych veřejně nějakým způsobem informoval ostatní zastupitele města o těch peripetích, které se týkaly zveřejnění mého článku. Ve druhém kole schvalovacího procesu se mediální výbor nakonec rozhodl, že textu bude udělena pomyslná zelená, ačkoliv se s ním zástupci výboru nestotožňují. Bylo sezení výboru per rolam a došli jsme k tomu, že by bylo vhodné uveřejnit tenhle článek v plném znění tak, jak je, v nejbližším čísle periodika a samozřejmě nechat vyjádřit pana tajemníka, aby se vyjádřil k těmto bodům nebo jak uzná za vhodné. Vhodné by bylo dodat, že lanškrounští zastupitelé schválili všechna navržená rozpočtová opatření a pravidla rozpočtového provizoria na rok 2019. Odsouhlaseny rovněž byly všechny majetkové úkony, včetně těch s negativním usnesením. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. V minulé předvolební reportáži z Ústí nad Orlicí jsme se zaměřili na to, jak bude využit areál někdejší Perly 01. Tentokrát se budeme zajímat o další fungování městské hromadné dopravy a budoucnost autobusového nádraží. V září loňského roku byl v Ústí nad Orlicí znovu obnoven provoz městské hromadné dopravy. Jednou z jejich zastávek je i autobusové nádraží. V souvislosti s ním se objevily úvahy o možném stěhování z centra města. Zástupců politických subjektů jsme se zeptali, jak vidí budoucnost městské hromadné dopravy a autobusového nádraží. Až na komunisty, kteří se omluvili z důvodu pracovního vytížení, nám svůj názor na tuto problematiku sdělili všichni. Každý měl na svou odpověď limit 15 sekund. Jednotliví kandidáti odpovídají v pořadí, které si pro volební klání vylosovali. Rádi bychom, aby městská hromadná doprava byla zdarma pro občany a autobusové nádraží určitě, aby zůstalo v centru města, tudíž tam, kde je, a žádné stěhování nikam jinam. Za prvé rozšířit stávající městskou hromadnou dopravu o další linku a za druhé zachovat autobusové nádraží v centru města, ale pouze ho prostorově redukovat. V této věci jednáme s vlastníkem pozemku. MHD tady má svůj účel, dokonce bych se přikláněl k nákupu ještě jednoho stejně velkého vozu, aby se vzájemně pokryly časy ve více lokalitách. A co se týká autobusového nádraží, tak bych ho zrekonstruoval. Autobusové nádraží musí v každém případě zůstat tam, kde je, to znamená v centru. Je potřeba ho zmodernizovat. Co se týká MHD, je potřeba časově ho zahustit, prostorově rozšířit a pokud to má být moderní MHD, mělo by být poskytováno jako veřejná služba bezplatně. MHD samozřejmě podporujeme. Chceme zavést snížené jízdné pro děti a seniory. MHD chceme také zavést do okrajových částí Ústí. Nikdy nedovolíme přesun autobusového nádraží z centra města, podpoříme rozumnou rekonstrukci. Městská hromadná doprava je velmi využívaná občany v Ústí nad Orlicí, což jsem jistě rád, a samozřejmě s tím souvisí i autobusové nádraží, které by si určitě zasloužilo nějakou rekonstrukci, aby cestující zde měl komfort
patřící k 21. století. Městská hromadná doprava si našla své klienty, kteří tuto službu využívají. My se domníváme, že je důležitá úprava tras a jednotlivých zastávek. Autobusové nádraží je nejdílnou součástí centra města a my bychom rádi, kdyby prošlo rekonstrukcí. MHD provozujeme 12 měsíců a jsme s jejím provozem spokojeni, využilo ji 68 tisíc lidí. Co se týká autobusového nádraží, tak preferujeme jeho přestavbu na nový moderní terminál, který by zachoval stávající obslužnost. Parkování v centru města, to bude tématem poslední ze seriálu předvolebních reportáží z Ústí nad Orlicí. V Lanškrouně se slavilo. Půl století se dožil dálkový pochod Lanškrounská kopa, který letos překonal návštěvnický rekord. Na více jak desítku tras pro pěší a cyklisty se vydalo skoro 8700 lidí. Městské slavnosti, které pochod v posledních letech doprovází, začaly o den dříve, než bylo zvykem. Ve čtvrtek jsme zahájili v odpoledních hodinách, hráli revivalové kapely, na pódiu se vystřídali lanškronské školy a spolky, takže jsme viděli místní uskupení, která vlastně předvala tance, zpívali. I pátečním odpolednem diváky provázely základní školy, taneční vystoupení a místní hudební uskupení. Tahákem večera byla skupina Jelen. Máme vždycky velkou radost, když lidi vlastně přijmou nové písničky, které nemohli slyšet nikde ani na CDčku, ani v rádiu. A když třeba teď máme novou písničku, která se jmenuje Je lepší se opít. A mám hroznou radost, že ty lidi opravdu to s náma zpívají a přitom jí slyší poprvé v životě, tak to je úplně nejhezčí pocit. Po pestrém vystoupení sedmičlenné kapely následoval koncert Citronů se zpěvačkou Taniou a neodmyslitelným zpěvákem Láďou Křížkem. Ono je to všude taky jakoby podobný, ale můžu říct, že proč sem jezdí kluci zvenku, že západu, že jo? Protože ví, že máme nejlepší fanoušky na světě, že jo? Jako výborný, no, je to krásný. Jako si myslím, že když dáš srdce, tak ho dostaneš zpátky. Večer ukončili kapely Rammstein Revival a Regen. Již od pátečního podvečera se lidé mohli chodit zapsat na jubilejní dálkový pochod. V pátek jsme měli zaprezentováno už 4700 lidí, takže jsme byli dost už překvapeni z té velké účasti, tak jsme začali zhánět, co kde se žene. Klub českých turistů pro letošek připravil pár novinek. Tou nejpodstatnější bylo sloučení dvou cyklotras. Na místo nich vznikla jubilejní 50-kilometrová. Lidé se mohli vydat na 7 pěších, 1 běžeckou a 6 cyklotras. Počet zúčastněných daleko předčil očekávání. Nakonec jich bylo 8692. Rekord, který jsme překonali, je neskutečný. Kopa Lanškrounská měla víc jak 8600 účastníků, což je víc jak 2000 účastníků přes stávající rekord. Myslím si, že jsme pro ty lidi udělali hodně, ale oni pro nás taky, že? Protože nám vlastně dali odměnu za těch 50 let. Sobotního poděkování organizátorům se vedle zástupce generálního sponzora zúčastnil i hejtman. Já jsem za to velice rád, že se podařilo takovouto akci vůbec zorganizovat, že všechno zvládli, to, že chyběly medaile nebo tatranky, tak to jsou podle mě drobnosti, které každý odpustí. Poslední podvečer náměstí zaplnili fanoušci Xindla X. Slyšet mohli i jeho známý hit s názvem Barbína. Lanškrounský Big Band Orchestr dostal také svůj prostor. Tentokrát se představil s vítězem československé superstar Martinem Chodůrem. S ním se spolupracuje velice dobře, je to takový pohodář a je to přehled. No, prostě. Zažili jsme spolupracující umělce trošku neurotiky a tohle to je prostě velice dobré. Myslím si, že to vyšlo všechno naprosto skvěle, atmosféra byla úžasná,
Pro nás to vlastně byla s Big Bandem Lunch Crown taková premiéra, protože jsme se vlastně po dlouhé době viděli dneska poprvé. Před hlavním hřebem večera diváci mohli obdivovat vystoupení vzdušné akrobacie na šále. S pestřením bylo také představení duo Dámen. Ti se představili se svým vystoupením stylové akrobacie. V pozdních hodinách náměstí plné lidí zaplnili záblesky ohňostroje. Pořadatelé tak divákům zkrátili chvíli čekající na kapelu Arakain s několikanásobnou slavicí Lucí Bílou. Já už jsem tak vlastně zpívala s dětským sborem, s Petrem Maláskem, jenom s pianem, nebo s mojí kapelou, ale jako tvrdák jsem tady ještě nebyla. O zážitcích z akce jsme se bavili s návštěvníky Lunch Crownské kopy. Šli jsme 5 kilometrů a myslím, že je to tady dobrý. Šli jsme 5 kilometrů a mně se tady líbí tak obecně všechno. Já tady mám vnoučata, tak jsem šel 5 kilometrů s tím pohádkovým lesem. No krásně, dneska tak 15 kilometrů v nohách. Paráda. Šli jsme 15 kilometrů, nejsme z tohohle města, ale jezdíme sem pravidelně, je to úžasná akce. Těšil jsem se hlavně na Lucí Bílou. Hlavní sobotní program byl zakončen videomappingem, který ukazoval stoletou historii naší republiky doplněným o místní události. Malá scéna Ústí nad Orlicí zahájila další sezonu. Stalo se tradicí, že úvodní výstava patří fotografiím Jiřího Kočího. V předchozích letech společně s ním vystavovala manželka Oluše a vnuk Jiří Láslo. Letošní rok přinesl změnu. Po 7. v historii orlicko-ústecké malé scény dostal Jiří Kočí možnost otevřít novou sezónu expozicí svých snímků. Společně s umělcem, který obdržel titul autora Svazu českých fotografů, vystavuje vnuk Jiří Láslo. Jejich vášní jsou fotografie. Tentokrát se společně rozhodli představit jejich rozmanitost. Ta se projevila ve volbě tématu i jeho zpracování. K vidění jsou vyobrazení krajiny, architektury, případně krás ženského těla. Vše za pomoci nejrůznějších technik. Oba autoři se prezentují se snímky, které jsou pomyslnou sklizní roční práce. Jiří Kočí pro potřeby výstavy vybral 41 děl, Jiří Láslo 18. Expozici nazvanou Rozmanitost fotografie si v galerii Malé scény v Ústí nad Orlicí můžete prohlédnout do 29. září. A je tu sport. Úvodním zápasem byla rozehrána nová sezóna 2. hokejbalové ligy mužů skupiny Východ. Česká Třebová na svém hřišti přivítala Žamberk. Po 2/3 měli k vítězství nakročeno hosté. Ti vedli 1-3. Z kraje 3/3 se hrálo před brankou domácí Lokomotivy v bílomodrém. Soupeři ze Žamberka ve žluto-černé měli několik šancí a ve 35. minutě vstřelil branku Miroslav Adamec. Nátlak ze strany žluto-černých neustal. Za následující 3 minuty se v krátkém intervalu střelecky prosadili Miroslav Heusler a po něm Jan Noška. V reakci na kanonádu hostí si domácí hrající trenér vyžádal oddechový čas. Myslím si, že první 2/3 byly vyrovnaný. A v té třetí části už soupeř měl víc ze hry, byl aktivnější, z čehož taky dal ty branky, které dal a myslím si, že rozhodli ty dvě branky rychle po sobě v té třetí třetině, kdy vlastně odskočil a pak následoval náš time. A my jsme jenom už dokázali jenom snížit. Ve 40. minutě utkání začali domácí zásluhou Matěje Švece korigovat nepříznivý stav. Necelé 2 minuty před koncem základní hrací doby se o další snížení skóre snažil Jiruše, leč marně. Z dalších 2 branek se českotřebovští hráči mohli radovat až v předposlední minutě. Během 10 vteřin mířili do černého Martin Němec a následně po něm se zapsal mezi střelce Petr Kvasnička. My jsme se modlili s tím, že máme de facto 5 lidí na marce, takže jsme začali spolupracovat s Letohradem, pomohli nám, protože Letohrad dneska nejel hrát, takže jsme si mohli vzít hráče tam odsaď a předvedli jsme dobrý výkon. V závěrečných vteřinách hry Lokomotiva odvolala brankáře. Navzdory početní výhodě se domácím nepodařilo skórovat. Konečný stav utkání Česká Třebová Žamberk byl 4-6. Po třetinách 1-2, 0-1 a 3-3. K dosažení předsezónních cílů tak lépe nakročili hosté. Ambice jsou stejné jako loni, bez problémů to udržet, to znamená do 8. místa. A uvidíme, jak se to pak vyvrbí. Samozřejmě chceme hrát na špici té tabulky, což si myslím, že by mělo být naše nějaké předsevzetí a něco, co bychom měli udržet v té sezóně. No a pak samozřejmě chceme do play-off. A v play-off stejně jako loni
já jsem říkal, že chceme dojít co nejdál. Další zápas na domácí půdě čeká Českou Třebovou 29. září proti Autosklu Pardubice. Ráno chladno, odpoledne horko. Čeká nás stejný scénář i v dalších dnech? Dozvíte se z následující předpovědi počasí. To je pro tuto chvíli vše. Děkujeme za pozornost a budeme se na vás těšit opět v úterý. Naschledanou.